právě teď příležitost. Prosím. Já bych chtěl něco vědět o ten kvázi satelitu. To byl objevený tou sondou. Takhle. Nebyl objevený tou sondou, ale byl... objevil ho, tuším, že Hubbleův teleskop, ale podstatné je, že ta kosmická sonda potom snímkovala a zjistila, že je to kvázi satelit. Protože předtím nebyla ta dráha tak úplně přesně známá a nebylo jasné, jestli je to fakt dráhová rezonance 1:1. No? Protože ono taky to může být 1:1, je to náhoda. No? 12. nebo 13. když jsme schopili teďka spočítat? 12. A přijede sem přednášet ředitel Hvězdárny a planetária hlavního města Prahy Jakub Rozehnal, přijede s takovou zvláštní přednáškou, jmenuje se Hudba sfér, taky se jí přezdívá akustický vesmír. A bude to takové zajímavé zamyšlení o zvucích ve vesmíru, což možná vám přijde jako dost podivné, ale přesto ta přednáška existuje a je velice zvláštní a zajímavá. Takže za 14 dní Jakub Rozehnal, ředitel Hvězdárny a planetária hlavního města Prahy. A jako taková třešinka na konec roku 27. prosince mezi svátky přijde sem náš kolega Petr Dvořák, vědec z CITECu a z Vysokého učení technického, určitě ho někteří znáte, a bude přednášet o kosmologii a o nejnovějších objevech v oblasti černých děr. Takže to bude 27. prosince. Díky, že jste přišli.